Když jinak nedáte, tak to zopakujeme teda. My už nic ničeho neumíme, zopakujeme tu mládež teda. Půjdete o 5 minut později spať teda, no. Vy také. Kdo to umí zpívat nebo tančit, můžete se přidat. A tyhle jejich mini, já si to máme mládež. To máme mládež. Doma řízali málo, jak se zdálo, kam to vede se tam. A všechno chtějí hned, a všechno vědí líp. A když jim člověk moudře radí, mají na to máme mládež. To máme mládež. Doma řízali málo, jak se zdálo, kam to vede se tam. No já vám povídám, my byli jinačí. Tak děkujem. A to už je opravdu všecko.